Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dnes si ukážeme tipy rady ve hře Clash Royale. No tak jdeme na to. Tak jako první si ukážeme, jak můžete získat emeraldy nebo nějaké peníze. Tak samozřejmě můžete získat z čestek. Pak jste i ty crown čestky, z kterých vlastně dostanete o hodně víc. A tu získáváte tak, že máte, vlastně potřebujete korunky za výhry, kolik zničíte těch věžíček. No, dál tady máte z questů, samozřejmě můžete, tady ti daily gift, tam máte buď karty samozřejmě, anebo tady máte, tam máte peníze, a pak tady máte z tyhle ty super magical chestky, kde vlastně tu otevřete díky těmhle těm questům a ty můžete dostat dostanete 3200 peněz. Dál tady můžete dostat z těchto těch achievementů, samozřejmě emeraldy. Tak už nějaký dokonce mám, ale no, všechny mám na 4, takže nic. No, dál tady můžete dostat tak, že můžete donatovat karty ostatním hráčům, ale tady momentálně nic nemám. On to nevadí. A nebo hrát tyhle ty eventy. Akorát, že jsou většinou od 8. levelu. A tam pak dostáváte o hodně víc peněz prostě. Tady máte třeba 22 000, můžete až dostat. No, taky pak co můžete, tak tady máte daily, jakoby v tom shopu máte tady daily, že vám to dá asi 60 korun, nebo korun, to nejsou koruny, prostě zlaťáků, ty zrovna vyberu. Jako hodí se to, ale jako je to takový nic moc, a zase si pak tady můžete samozřejmě koupat karty. No a někdo dělá, že si koupí prostě emeraldy a pak si za to koupí peníze, a to je podle mě úplná blbost, protože to prostě nemá cenu, to prostě si radši... Jestli si pak chcete koupit nějakou takovou kartu, tak se na to radši našetřím a hraju to jakoby permanentně, než jako to kupovat. Takže si to můžete kupovat, ale podle mě to nemá moc cenu. No a samozřejmě taky emeraldy, a to si pak asi kupovat ty česty chcete, že ano, a tak to je taková blbost podle mě. Tak, pak si tady můžeme ukázat, jak dostávat karty. Tak to samé, co jsme ukazovali minule, můžete si otevřít buď nějakou čestu, nebo tady tu crown čestu, nebo tady z těch questů. A nebo pak, že tady máte clan chestu, která vlastně je celkem dobrá, podle toho, kolik ji nezbíráte. A pak tady máte, můžete dát do klanu nějaký request, nějakou kartu, kterou vám pak ostatní hráči jakoby budou donatovat. Já se většinou dávám tady Inferno, protože ho dost používám, tak se tam zrovna nahodím a můžu ho hrát. Pak samozřejmě tady můžete jako ty peníze ze speciálních eventů, taky tady máte pak epiky. No a vlastně tady pak si pak vylepšujete, že ano. Já si teda vylepšu jenom s tím, co chodím, takže si hnedka vylepším tady Knighta. Super. No a tady si je pak můžete v tomhle tom obchodu kupovat, tak zrovna koupíme. Proč ne, to občas chodím. No a tady si pak samozřejmě, jestli chcete něco, tak si to tady můžete koupit. A to jako fakt, když jakoby to hrajete jakoby hodně, tak si to samozřejmě můžete koupit, ale to podle mě, jak už jsem říkal, tak to je podle mě blbost. A z tohohle vám fakt jako padají dobrý. A nebo je můžete nazbírat normálně, když pak jste vyšší level. A to je můžete jenom je pokotevírat. A padají vám z toho dobrý karty a i legendárky nečekaně. No a pak samozřejmě tady z té chesty, z té super magical chesty, vám tady samozřejmě padne hodně karet. Mělo by vám tam spadnout, pokud si pamatuju dobře, minimálně jedna epika. Je tam hrozně velká šance na to, aby vám prostě padla legendárka, což je superový. A podle mě za to, že to děláte zadarmo, je to sice dlouhý, quest máte každou, mám pocit, nějaký jsou na 12 hodin, nějaký jsou na hodinu, ale prostě, než to uděláte, tak to je třeba, no, když to hrajete permanentně, jak třeba týden, nebo může to být i měsíc, ale tak aj tak prostě se vám to vyplatí. No a samozřejmě karty můžete podle toho, v jakém jste zrovna, v jaký jste zrovna aréně, používají se samozřejmě, které jsou i z tréninkového kempu, tak se používají jakoby i teď, což používám zrovna já. Dost. Tady máte, samozřejmě tady už máte první epic, což je Barbarian Bowl. A tady máte, kolik potřebujete těch trofejí. Tady máte už pak i legendárky. Jo, a ty už jsou tady pak prostě, tady už pak máte vyšší arény a tím jakoby lepší máte. Nejlepší je podle mě tady Clash Royale, dopočkejte. Tady ten Knight, Mega Knight. Nekakrát by to mělo být, teďka se nejsem myslel. No a nějak tak. No a samozřejmě potřebujete i trofees a ty
Samozřejmě můžete dělat i v battlu a pokud chcete udělat chesty a pak z toho mít nějaký ty karty, tak dělejte 2v2, protože to i na peníze dobrý a taky on to dává hodně těch, vlastně 2v2 vám nic nesebere, žádný ty trofies a dá vám to ty korunky, takže pak můžete tyhle ty crown chesty otevírat, to má to taky karty, takže to je takové výhodnější. Jako poslední jsem si pro vás tady připravil nějaký, jak si vytvořit takový začátečnický deck. No a tak jakoby nejlepší, udělám to tady na tom deku 3, nebo na dvojice to udělám. Nejlepší bylo, kdybyste ze začátku si tam dali nějaký, který jsou drahý a dobrý, třeba, já nevím, třeba tady toho prince. Dáme ho tam. A pak tam dali nějaký prostě, který jsou takový prostě jenom tak jakoby na obranu, aby se prostě mohli něco udělat, když tak. Takže bych to usřadil tak, že prostě nějaký drahý, nějaký levný, abyste měli ten elixir cost nějaký 3,5 třeba. Abyste měli ten průměr těch elixírů na 3,5, to by bylo takový nejlepší, jo. Tak samozřejmě můžete mít víc, že jo, podle toho, jak se vám s tím pak bude hrát, takže to je hlavně na vás, jak si ten deck sestavíte. No tak sestavíme nějaký primitivní, nebo nějaký začátečnický a pak si s ním můžeme až zahrát. No tak řekl bych, že tenhle ten deck je celkem dobrý, no tak si s ním jdeme hnedka zahrát. Si s ním budeme hrát v aréně 4, ale tak nevadí, aspoň vám ho ukážu, tak jdem na to. Tak, co pak tam hodíme? Nejlepší je takový obrana, takže první, většinou počkávám na to, než on zautočí jako první deck, ale tak můžeme začít my, že ano. Takže tam hodíme fireball. No a začneme útočit. Samozřejmě nikdo nemusí být tak moc hra. Vidíte, takhle se to mrtě dobře doplňuje. Že tam naházíte toto a vlastně ty vám to zlikvidujou. A ten prince je takový jakoby obrán, nebo... No, to jsem se tomu podělal. Ale prostě, že ten rytíř je takový obránce spíš. Nebo obránce spíš takový jakoby tank. A tyhle si... Ty levní postavičky vám to prostě obránějí, většinou to tak je. Nebo můžete dávat toho prince, ten co hodně dává jako tank. No a hnedka za to můžem dát tohle. Ten dává hodně velkou damage. No a dáme tam i gumbliny. No je to jako tank, že ano. No a teďka vidíte, teďka jako by ho chrání. Takže se to krásně doplňuje. Dobrý, výborně. No takže až to dohraju, tak se vám nakonec ozvu. Uvidíme, jestli jsme vyhráli nebo ne. Takže právě jsme dohráli a vyhráli jsme, takže se nám přečetli i nějaký trofís. Tak vidíte, dali se nám nějaký prachy, dali se nám ty crown chestky a ukázalo se nám hned tohleto. Ta bedna, to je dobrý. Já mám taky bednu. No tak vidíte, že tenhle ten deck není až tak špatný, takže možná bych se s tím inspiroval. Ne, samozřejmě dejte si decky jaký chcete, ale takový to nejlepší by bylo prostě kdyby. Prostě vidíte, že tady mám prostě 3,6 průměr těch elixírů, což je takový nejlepší podle mě. Takový prostě mi ty dobrý, ale klidně drahý, ale taky to vyrovnat těma malýma, abyste se prostě mohli doplňovat ty postavičky. No dobrý, takže to by bylo ode mě vše, doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, zapomeňte hodit odběr, like a comment. Já se na vás budu těšit u dalšího videa.